Mikeš, Josef Lana. V jedné vesnici v Hrosicích žil malý kluk, jmenoval se Pepík. A ten měl malého Mikeše, byl to kocourek, černý, naučil ho mluvit a spoustu nádherných věcí s ním zažili. Jednoho dne však ale Mikeš musel odejít pro peníze, protože babičce rozbil krajáč. Stalo se to náhodou, ohnal se za mouchou a ouha, spadnul z lávky a rozbil krajáč. Tak musel utéct. Pepíkovi to bylo hodně líto, ale přinesl si nového kocourka Nácíčka. Také ho naučil mluvit a také ho měl hodně rád, ale po Mikešovi se mu furt stýskal. Babička už mu také párkrát řekla, že Mikeš odešel a že asi někdy zahynul a Bůh ví, jestli ho už někdy uvidí. Ale to Pepík nechtěl poslouchat. Věřil v to, že Mikeš se někdy vrátí. A tak měl pravdu. Jednou k Bobešovi byl to kozel, kterého také Mikeš naučil mluvit. Naučil mluvit i jejich pašíka. Ale tomu kozlu Bobešovi přišel dopis. V něm stálo, že jednoho dne Mikeš přijede zpátky domů. A tak měli všichni velikánskou radost. Stavili dokonce i slavobrány. A měli tak velkou radost, že zapomněli, kdy vlastně přijede Mikeš. A tak každý den chodili k místu, kudy vlastně Mikeš odešel. A jednou se stalo, že zase odešli k místu mezi dvě chaloupky, kudy Mikeš odešel. A z domu už křičela babička na ně, že je Mikeš dávno doma a co tam tak dlouho dělají. Tak přiběhli. Byli opravdu hodně rádi, že se Mikeš vrátil. A hned chtěli, aby Mikeš začal vyprávět, co se vlastně všechno stalo. Zjistili, že byl krotitelem zvířat v cirkusu Klucký. A taky vyprávěl, jak se to všechno stalo. Že nejprve došel k sousední vesnici, ve kterém pár kluků dalo pár dárků na cestu. Bylo to něco jako káča, klacíky a další hračky, s kterými si kluci hrají. Opravdu spoustu věcí. Mikeš, myslím si, že je asi postracel. Ale také se jednou stalo, že Mikeše ukradli cikáni. Opravdu, zní to trošičku vtipně, ale stalo se to tak. Když se jim Mikeš připletl k ohni a oni ho zabalili do pytle a ukradli. Pak ale naštěstí přišli strážci a ty Mikeše zase vrátili. Nevrátili ho sice do Hrosic, protože jim to Mikeš neřekl. Sice se smáli tomu, že se jim bál, že ho zavřou za rozbitý krajáč, ale nechali ho a poslali ho dál a dali mu na cestu ještě kousek sám. Mikeš potom došel do vesnice, kde postrašil spoustu lidí. Žádní lidi nevěděli, že kocourek umí mluvit. A proto se Mikeši hodně polekali. Bylo to opravdu spoustu lidí. A také se jednou stalo, že při velkém dešti Mikeš se schoval pod můstek do takového malého tunelu. A ten se ale hodně rychle začal plnit vodou. A tak proto to Mikeše vyplavilo a málem se utopil v takové říčce, která se z toho stala. Ale malá holčička, Alenka nebo jak se jmenovala, už ani nevím, ale ta mu zachránila život z cirkusu Klucký. Pan Klucký byl její tatínek a ten vedl cirkus. A tak Mikeši zachránili mu život. Ještě byl trochu teplý, říkal její táta, když ho vylovili z vody. A tak proto Mikeš žil dál u cirkusu. Potom se také vrátil. To bylo, jak jsem vám říkal. A tak byl zase u babičky. U cirkusu zažil spoustu věcí. Hodně ten cirkus vydělal. Když byl u babičky už zase zpátky, tak se jednou stalo, že Mikeš musel zpátky k cirkusu, protože pan Klucký, nevím, jestli odejel nebo byl nemocný, ale musel zpátky k cirkusu. Cirkus zase trochu popošel. Když se Mikeš zase vrátil, byla velká sláva a rozhodl se, že pro zvířátka, který nemají kde žít a nechtějí být v cirkusu, byli už staří. Tak jim postavil zlatý domov, ve kterém zažili co nejvíce z dobrého života.